Čau. V dnešním videu si ukážeme, jak snadno dohrát Mafii, uděláme z toho sérii. Dneska si zahrajeme kapitolu jménem Nabídka, která se neodmítá. Doporučuju, abyste si nadjeli zprava. Jak budete blízko u schodů, jeďte doleva. Jde to udělat líp, ale vidíte, že jsou stejně v hajzlu. Teď už jen dojedete do Salieriho baru. A máme hotovo, tak zdar.